Jedem. Tak tohle Irisu, tak to jsme koupili s Filipem v Kotvě. Že bude hrát na kytaru. Vibrapáka už tady není. Hrál na to černý kytaru. No. Bylo složený černý sedlo. Tak, hrální černý sedlo. Vlastně prapůvodně bylo složený na dva akordy černý sedlo na téhle kytaře. Tak to je první a poslední kytara Filipa. Myslím si, že Filipův význam pro českou hudbu je ten, že prostě do toho big beatu, do toho punku a do té alternativy přines vlastně vážnou hudbu, skladbu. A samozřejmě ty texty jsou absolutně geniálním záznamem té doby, v které žil, a celého toho jeho charakteru. Myslím si, že Filip byl absolutně výjimečný člověk. Na tu cestu, na kterou vykročil, na tu loď, na kterou vyskočil někdy v těch 12, 13, tak to jakoby drželo až do smrti, že jo? Ty psí vojáci, prostě ta, někdo by řekl, filozofie kapely, jo? Nebo ten, to, co byli, byli od začátku a byli tím pořád, jo? Žádný kompromisy. Pro Filipa byla životní věc, že já jsem sice ten bratr po krvi, ale že on strašně rychle v tom útlém věku právě těch 13, 14 potkal svý dva další bratry, a to je David Skála a Honza Hazuka, který jsou pilířema té kapely a jsou těma psíma vojákama, a stejně jako tím psím vojákem byl brácha. A myslím si, že i ty Filipovi vedlejší věci, jak se dneska říká, projekty, to znamená tu hudba pro film, tu hudba pro divadlo, že to všechno jako bylo fajn, dobrý, nicméně opravdu tato kapela s těma dvěma lidma, to byl ten základ totální. Jako já teď, když to beru takhle s odstupem roku, že jo, po tom, co odešel, tak si říkám, že jsem měl obrovský štěstí, že jsem byl, jako měl možnost prostě prožít vedle něj a užít nějaký prostě čas, jako takový, jako fajn to bylo. Neměnil bych. Myslím si, že stojí za zdokumentování život takovýhohle výjimečného člověka, který bez zesporu přines mnoha lidem spoustu radosti prostřednictvím své hudby a svých textů. Já mám velikou radost, že vzniká tenhle film, že jsou lidi, kteří tomu věnují úsilí a svůj čas. Protože Filip byl nedoceněný jako hudebník, jako osoba, jako básník. A myslím si, že díky tomu filmu se dostane jeho dílo mezi další a další lidi, který doposud jeho tvorba a tvorba kapely nějak míjela a nebo prostě se k ní nedostali, a teď je může obohatit a dát jim nějakou radost nebo nějaký odpovědi v životě. A těším se a doufám, že to bude takový to shrnutí, jak říká název, že to bude ten barevný ocas, hodně barevný ocas té komety.